Naše země a v podstatě i celá Evropa prochází velmi těžkým obdobím. Ekonomové a politologové se snaží přijít na příčiny tohoto stavu a hledají taktéž recepty, jak z této situace ven. Je to jedinečná šance pro křesťanskou demokracii v České republice, aby ukázala, že recepty má, a taktéž, aby vztyčila prst a poukázala na to, co je příčinou této krize. Krajské volby mohou být pro KDU-ČSL milníkem, který ukáže, jestli máme šanci přežít na české politické scéně, a proto bychom tuto příležitost měli brát vážně a měli bychom přípravu na krajské volby zvládnout pokud možno co nejlépe. Jako starosta se dennodenně potýkám s problémy, které se zdají být lokální, nicméně svou povahou jsou celostátní. Jedná se například o bezpečnost v pohraničí, bezpečnost v našem kraji, která se v poslední době i díky ekonomické krizi velmi zhoršila. Jedná se i o další témata, kdy se ukazuje, že celostátní úroveň nemá dostatečnou koncepci sociální politiky a veškeré problémy přenáší na kraje a přenáší je na obce. Další problém je například zdravotnictví. Je otázkou, do jaké míry stojí za problémy krajských nemocnic špatný management nebo nedokonalý management a do jaké míry je to celostátní politika, která ve velkém ovlivňuje financování a ekonomiku zdravotnictví i v našem kraji. Je zřejmé, že KDU-ČSL nebude v kampani oplývat zrovna velkým množstvím finančních prostředků, a proto je důležité naše zdroje využít maximálně efektivně. Forma, to znamená, jak věci sdělujeme, je často stejně důležité, jak obsah, tedy co sdělujeme. A proto se domnívám, že musíme v maximální možné míře využít elektronická média, která jsou velmi efektivním způsobem komunikace a taktéž relativně levným způsobem komunikace. Na obecní úrovni se nám podařilo propojit facebookové stránky, internetové stránky a YouTube kanál tak, že momentálně jsme schopni pokryt velmi širokou škálu uživatelů a praxe ukazuje, že je to velmi efektivní způsob komunikace. Domnívám se, že tento způsob komunikace musí začít využívat více i KDU-ČSL. Naše strana je konzervativní a musí zůstat konzervativní, ale způsoby komunikace musí být velmi moderní. Vedle práce krajského zastupitele a komunálního politika jsem měl taktéž možnost zastupovat Českou republiku ve výboru regionu v Bruselu, kde se setkává několik stovek krajských a komunálních politiků z celé Evropy. Tyto své zkušenosti, které jsem tam získal, bych velmi rád přenesl i do krajské politiky. Myslím si, že to jsou zkušenosti velmi cenné. V těchto primárních volbách půjde více než kdykoliv předtím o to, vybrat kandidáty, kteří budou schopni přinést přidanou hodnotu. Pokud jsem vás přesvědčil o tom, že tyto podmínky splňuji, jsem vám plně k dispozici.